Kostel svatého Floriána v Kozmicích se může pyšnit vzácnou dominantou. Nainstalovány zde byly nové věžní hodiny, které farnosti věnoval místní podnikatel pan Obrusník. Firma Brnotron Brno, která dodala i namontovala tyto hodiny pomocí horolezců. Hodiny byly slavnostně posvěceny. Nejprve však byla sloužena sváteční mše za účasti biskupa ostravsko-opavské diecéze monsignora Františka Václava Lobkovice. Když přemýšlím na tu vaši otázku, jak často jsem přítomen svěcení hodin, marně přemýšlím, kdy jaké hodiny žehnal, protože většinou kostely věže mají a na těch věžích bývají hodiny, takže už fungují po celá staletí. A tady v Kozmicích je věž poměrně nová, že čímž pádem také fungují nové hodiny, takže možná poprvé. Poté byly hodiny za účasti mnoha obyvatelů obce Kozmice posvěceny. Původce světa, v tobě žijeme, pohybujeme se a jsme. Prosíme, požehnej všem, kterým tyto věžní hodiny budou připomínat, že jsi pánem věčnosti i dárcem času. Pan farář si přál, aby byly čtvrt hodinku, půl, tři čtvrti celou a pak čas, takže na prostřední zvon, na ten menší zvon bijou čtvrt hodinky a na ten hlavní zvon bije čas. Obrovské poděkování samozřejmě patří panu Arnoštu Obrusníkovi, který byl sponzorem celé akce. My vlastně za obec můžeme jenom říct, že se podílíme na té společenské stránce. Jsem tomu velice rád a moc se mi to líbí a budu rád, když nám to bude připomínat ten náš čas, který nám pán Bůh tady dal, abychom ho dobře využili všichni. Jsem rád, že můžu něco pro obec udělat a být užitečný. Tento slavnostní den byl pro římskokatolickou farnost Kozmice velmi významný. Z Kozmic Markéta Jeníková.